Čas máme všichni omezený, a tak vás nebudu dlouho zdržovat. Na které hry se můžeme těšit v listopadu? Staňte se yokajem, který je napůl člověk a napůl nadpřirozeným válečníkem. Dobře si ale rozmyslete, jestli se vůbec chcete do tohohle dobrodružství pouštět. Nejedná se o úplně jednoduché RPG. Seberte odvahu, bude to stát za to. Vybavte se různými zbraněmi a vypořádejte se i s těmi největšími a nejhrozivějšími bossy. V průchodu vám pomohou i paranormální síly, kterými je vaše postava obdařena. Po cestě narazíte i na nepřátelské bojovníky yokai. Nioh 2 je hra pro jednoho hráče a pokud vlastníte obě generace konzolí, můžete se těšit nejen na klasickou hru, ale i její remaster. Harry Potter, to je postava, kterou má každý rád. A tak není divu, že se zabydlel i v herním světě. V PlayStation Plus se můžete těšit na celou kolekci, což znamená, že si užijete všechny zásadní momenty téhle série a navíc ve hře strávíte desítky hodin. U PlayStationu nemusíte sedět sami, naopak pozvěte celou rodinu. Hromada kouzel, výroba lektvarů, řešení hádanek, kouzelnické souboje a další. Na to všechno se můžete těšit. A navíc lze hrát společně lokálně i online. Další hra je o kosmonautech, lidském těle a absenci gravitace. Titul je inspirovaný skutečným bádáním vesmírných průzkumníků. Můžete se těšit na průchod historií. Ovládejte paže svého kosmonauta pomocí levého a pravého palce. Tlačte, tahejte a šplhejte po plně fyzicky simulovaných scénářích na palubě vědecké výzkumné stanice. Ani tady na to nemusíte být sami. Vydejte se do vesmíru v lokálním multiplayeru. Právě představené hry budou k dispozici od 1. listopadu. Ty říjnové si přidejte do knihovny nejpozději 31. プレイステーション。